Zdar Streťanca, vás vítám u dalšího bombastického pokračování z našeho dobrodružství tady z Arcus Extinctionu. A jak už jste určitě z názvu videa a taky z náhledáku poznali, tak my se dneska budeme věnovat tady tomu fešákovi, což je vlastně takzvaný Hesperornis, tak Hesperornis, abych to říkal správně. S tím, že vlastně tenhle ten dino funguje na ten způsob, že tady přímo na Extinctionu je strašně důležitý, protože do Arku přidali nový granule. A tohleto zvířátko jednou za čas, za splnění určitých podmínek, vždycky vyprcne jedno takovýhle zlatý vejce. To zlatý vejce jakoby se strašně rychle spojuje, je za 2 hoďky a za nějakých 14 hodin, když je v ledničce. A nebo vyprdne klasický vejce jakoby normální, jo? To si samozřejmě ukážem. Já doufám, že se nám podaří, aby nám vyprdnul tohleto vajíčko, protože tohleto je v současné době asi úplně nejvzácnější věc, kterou tady můžete mít. Protože když vám napíše třeba gigant, nebo vám napíše třeba rex, nebo spino, nebo de facto cokoliv, co odchováváte, že potřebuje tu novou granuli, kvůli imprintu, tak vy potřebujete mít minimálně jednu granuli udělanou tady z toho zlatého vejce. A já to dneska točím z toho důvodu, abych vám ukázal, jak to vlastně funguje a jak se to dělá, jak vlastně na to, jak na tom zamakat, aby vám to zvíře vlastně dobře sloužilo. Takže, hodím ho do vody, tak máme jenom 112, větší level nebyl, tak a jdeme přímo sem. Já písknu takhle na rybu a on bude útočit na ten cíl, který já jsem mu označil. Takže šup, teď už zežere, za 100 milionů vydá damage a teď by uměl zežrat. Tak šup, onem 3x by kolem ní měl oplavat a měl by už zežrat. Tak teď už zežer, šup, má už zežranou, super. Tak, jo, vidíte, teďka takhle papa, čeká, co bude dál. Po zežrání zhruba 25 ryb by měl vylíst sám na souš a snést vejce. Otázka je, jestli sežere to vejce zlatý, a nebo sežere to vejce normální. Jo, jak vidíte, tak prostě ryby dává instantně na hit, takže s tím bychom neměli mít problém. Pokud nám dojdou ryby tady, ale už máme druhou, pokud nám dojdou ryby tady, tak potom ještě můžeme jít do bažiny, ale tam je to teda jako fakt vo hubu. Takže zkusíme to nafarmit tady. Tady jsme vlastně pod zeleným obeliskem. Tak, hele, máme třetí rybu do sebe dává. Tak šup, doufám, že jich tady aspoň 25 bude, aby jsme nemuseli přelítat. Tak, on to vždycky takhle 3x obeplave a teď by měl se pro ně potopit. Nebo ne? No, je to prostě ark, no, takže občas musíte počítat s tím, že se to nevydaří podle vašich představ. Hele, tak pojď, teď. Tak, teď už zežral, krása. Takže měli bychom mít, to byla myslím třetí nebo čtvrtá. Hesperornis se k nám tam pořád plave. Tak pojď. Tadyk. Tohle mě zabíjí. Bam. Tak super. Super, super. A teď co? Pořád nic? Pořád nic? Vypadá to, že furt nic. Tak tamhle máme další cíl. Pojď tady. Dívej, tady v trávě. Takovej malej. Šup. Dežer ho. Super. Tak, teď by ho měla zežrat. Musím opatrně, abych se tady neutopil. Tak honem. To je myslím pátá, že? To je myslím pátá tohleto. Tak pátá rybka. Tak šup. Uděláme šestou, ta je tady. Šup. No, to je ono. Dívej, ona sice bude plavat někam, ale snad ho sejmeš. Šup, 100 milionů. Tak. Zežranej. Dobře. Tak. A co ty? Ne, furt se čeká, dobře. Furt se čeká, dobře. Takže šestá, tady to měla být sedmá. Šup, pojď Hesperorníčku. Tak a utíkej a pěkně žer. Tak, 100 mega. Tak a pojď ještě jednou a zežer ho pěkně. Tak, no. Ještě jednou by to měla obkroužit a pak zežrat. Tak, sedmá ryba by byla. Tak, pořád stojí, dobře. Tak, šup, heleme se. Pojď, ty tady. Likviduj ho. Osmá ryba. Máme hotovo.
Tak, ty by uměl taky zežrat. Mělo by být jedno, nezáleží na velikosti té ryby, jo, takže tohle by mělo být úplně jedno. Tak šup, honem, tak máme. Dobře, další zežraná. Tak a co, ty už tady takhle jako plaveš, nebo se zastavíš? Zastavíš, dobrý, tak. No, i když, moment. Nikam nám plave. Moment, že už by. Ne, to je brzo, ne. To je brzo. To je brzo, ne? Ještě. Počkáš, už jde na povrch? Počkáš, jde na souš? Tak uvidíme. Jdeš na souš nebo nejdeš na souš? Nejdeš, máme jich 8, takže to je ještě relativně brzo. Tak, pojď tady. Nebo kam plaveš? Kam plaveš? Tady pojď. Tady podívej, tady máš rybičku. Pojď honem. Tak. Pojď po něm. Pojď po něm. Takže tohle by měla být nějaká devátá, myslím, ne? Pokud se nepletu. Tak, šup. Teď tu zežer. Tak, šup, honem, honem, honem. Tak. Tady to zvíře pak musíme trošku poexpit. musí s náma jít aspoň na jeden dropík, aby dostalo pořádně do HPček. Tak, co? Kde seš? Tady seš. Tak, pojď sem a my označíme tohle fešáka. To měla být desátá ryba, ne? Pokud se nepletu. Tak, šup. No, a zežer to. Snad nebudeme muset jít do té bažiny, no. Snad nebudeme muset jít do té bažiny. Tak. Šup. No honem, takže desítka. Jo, ty zase nezežereš. Nebo jako co? Hele, tady jich je. Počkej, zkusíme ještě na to písknout. Tak, super. To máme. Tak co, plaveš na souš? Plaveš na souš? Vypadá to, že ne. Dobře, tak jdeme tady na tuhletu. To by měla být jedenáctka. Nebo možná už víc, ale... Dejme tomu, že jedenáct. Radši míní než ví, než... radši víc než míň. Tak, dobře, zežraná. Zežraná, dobře. Tak, co tady ten zlatý salmoňák? Šup, běž po něm. Tak, super. Dej ho. Tak. Dejme tomu, že 12. Počkat, už někam plave. Už někam plave. Jo. Dobře, tak pojď. Kam plaveš? Kam plaveš? Už plaveš nahoru, že už bude vajíčko. Vypadá to, že jo, že si to pádí směrem k souši. Vypadá to, že to pádí směrem k souši. Ne? Ne, pořád je ve vodě. Pořád je ve vodě. Tak, máme jenom 12 ryb, takže nemůžeme se divit. Takže jdeme sem, ale já chci, aby zabila támhle tu. Jo, pojď, jdeme. Šup, to je vončo, milá tončo. Hop, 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 hop. Tak, a zabiju. Tohle tomu dejme, že to bude 12, že jo? Tak, super. 12. Půjdeš na souš? Už to vypadá, že jde na souš. Ne? Nejde? Tak co, jdeš nebo nejdeš? Ale nevypadáš. Nevypadáš, tak pojď, půjdeme dál. Půjdeme dál, já ti tady písknu na rybu. Tak. Hele, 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 tady ten macek, jak se tady spawnul. Šup. Tak, dívej se, už plave. Ale teď už možná se tam šinula na břeh. Tohle to by měla být 13. ryba, pokud se nepletu. Ježíš Maria, on tam útočí na toho mýho garma. Tak. No. Tak to je super. No, zabij ho. Tak. Super. Takže 12. rybku máme. Dobrý. Tak. A už jdeš na břeh? Teď už to vypadá, že jde tak rozhodně, že? Ne. Ještě ne. Tak pojď, 13. je tady. Počkat, jo, možná jo, možná už půjde na břeh. Co? Jo, je na břehu, ale nic z ní nevypadlo. OK, tak podíváme se teď. Brďo, tady se začíná být to, počkej, jde na břeh. Jo, a vyprdla nám normální vajíčko. Takže, nevadí a my pokračujeme v kilení tady ryb, aby jsme se podívali, jestli nám z ní padne zlatý nebo ne. Takže šup honem.
Tak, máme pěkně další rybku. Tak, honem, šup. Sej mi to. Tak, hele, tohle by měla být nějaká, pokud se nepletu, nějaká 13. ryba zhruba. 13. ryba. Tak, ale regulo mě tady chodí rybařit. Tak, šup. Tak, pojď. Šup. Super. Tak, pojď zabít. 13. ryba. Tak. Šup. Máme. Tak, 14. bude tady. Tak. No pojď. Super. Tak, zabiju. Tak, paráda. Pak se půjdeme podívat tam, jestli už se nám tam něco nerespawnulo. Tak, 14. máme. Tak, co tady? Je tady ještě něco, nebo už nám to ten regulo všecko vylovil? Tak. Hop. Máme tady ještě něco? Tak. Ukaž. Tady už nemáme nic, takže zkusíme jít dál trošku. Jestli náhodou tam nebudeme mít štěstí. Kde máme toho Espeornise? Doufám, že mě nevyleze někam na souš. Nehodil tady zlatý vejce. Ne, tamhle, dobrý. Tak, šup. Šup. Pojďme tady. Tak. A tady. Tady jsou nějaký ryby. Tady jsou nějaký ryby, takže. Šup. Což ještě vidím na tebe? Jo, já nemám staminu. Sakra. Tak, snad se neutopím teďko. Tak, tady je břeh. OK. Tak. Hele, jdem se podívat, jestli se nám to tady podaří. Máme staminu? Máme. Tak jdem. Pojď, hele. Tadyk. Jo, on je ale možná už asi daleko, že? Ne, není. Tak, jo, je, ona už nepůjde. OK. Tak. Já zkusím udělat jednu věc. A to, že ho teďka vemem. Počkat. Podíváme se, jestli se nám tady ještě něco nespawnulo. Tak, ale nevypadá to, že by tady něco bylo. Zkusíme jít do té bažiny a zkusíme se podívat, jestli nám v bažině vyprne zlaťáka, jo? Takže bereme samičku. Počkat, tady je nějaká ryba. Tak, tady, pojď sem. Tohle to mě zabije. Tak, šup. Tak, hotovo, je po ní. Tak co, nespawnulo se nám tady něco? Nespawnulo. Tak, pojď. Tebe vemu. Půjdeme tady takhle bočkem. A půjdeme se podívat do té bažiny, jestli tam náhodou něco nebude. Tak. Tady asi není nic, že? Tady asi jsme to úplně vylovili. No jo. Tady jsme to úplně vylovili. Takže. Berem Garma. A jdeme se podívat bokem, jestli vůbec, to je tady kousek někde ta bažina, že? Si myslím. Tak. Au. Tak. Tady nad tuhletu bejsku. Takhle. Tak. A měli bychom být tady, ne? Někde. Ne. Tady je nějaká voda, ale tady to není ono. Tak, budeme za chvilku bez staminy zase opět. Tak jdeme zkusit tu bažinu. Tak. A měla být tady někde, ne? Si myslím. Že tady někde to je, ta bažina. A tam je taky dost ryb, jakoby v tom. Ale je to tam už jako nebezpečnější, takže snad nás tam něco nekilne. Tak, já si teda vůbec nepamatuju, ale kde to bylo, ta bažina. Když se podíváme na mapu. No, tak tamhle někde, tím směrem, ne? Si myslím, že spíš. Kaš. Ne. Tamhle, ano. Tak šup, jdeme. Tak, hop.
Jo, zase, OK, no stamina, rozumím. Tak. Jdeme na to mrknout. Tak, pořádně se vykát, jasný. Takhle, jsme v bažině. Jsme v bažině. Tak, tady ryby budou určitě, ale bude tady určitě i nějaký hnus, takže jdeme vybít ten hnus. Hele, Baryonyx. Tak, pojď na souš. Pojď na souš. Jo, to je kapro. OK. Tak, tady vyřešíme všechny tady tyhle ty odporny se. Tak, další kapro, OK. Tak pojď. Level 15, to je na klid úplně. Tak, co tady? Tady budou určitě, vsadím si s váma, že tady budou určitě nějaký věci typu hadi a podobně smysly. Ne, tohle to je piraňa, tam mě zrovna úplně nevadí. Tak, co? Nějak je to tady čistý? Jinak je to tady čistý. Vypadá to, že to tady je čistý. Tak. Ale vypadá to, že je to tady na čisto. Takže. Hop. Pojďme sem. Tady jsem viděl nějaký ryby. A neviděl jsem tady žádný predátory. Jo, tady jich je dost. Takže. Šup. Je mi tady teda vedro, ale to nevadí. Jespeornisku. Seskoč tady. Tak, a jdeme na to. Dívej se, tady jich je. Šup, co je? Co na nás jde? Piraňa. Piraňa, taky rybák se žrání. Jo. Tak. Co zas? Co se děje? Ale ne. Ty pojď sem, ty blbče. Pojď sem. Tak, ty pojď sem. Takhle, tady navrch půjdeš. Ty vole, si mi tam toho Hespeornisa teď zabil kvůli tobě. Tak, tady stůj. A dej pokoj. Tak, my jdeme se Hespeorniskem valit dál. Tak, dívej se. Já si tady označím tu piranu. Tak, onu sejme. A zároveň to máme do toho. Tak, zároveň to máme do questíku. Zežer 20 ryb. Tak, jdeme dál. Pojď tady. Šup, máme. Další zežraná. Tak co? Navrch se ti nechce? Navrch se ti asi ještě nechce, co? Tak pojď tady. Dívej, tady máme další. Máme obyčejný Hespiorny z vejce, což jako je super, ale to k ničemu nepotřebujeme. Potřebujeme prostě to zlatý, takže to tady vybijem. A snad nám padne zlatý vejce. Hop. Tak. Parádička. Hele, kam ty plaveš teď? Neplaveš ty už ven? Tak? Ne, neplaveš. OK. Tak, heleme se. Tadyk. Pojď si tady vzít. Jo, počkej, on šel ven. On šel ven a viděl jsem dobře? On šel ven. Ten Hespeornis. Sakra. Teď jestli jsem mu to nepřerušil. Počkej, on si to zabije. Já jsem myslel, že jsem viděl tady to zlatý vejce. Tak. Půjde ven nebo nepůjde ven? Uvidíme teď. Necháme ho chvilku. Necháme ho chvilku plavat. Tak. Jdeš na souš nebo nejdeš na souš? Ale zase plave a zase plave směrem sem. Necháme ho. On už byl tady, že jo, když jsem na něho volal minule. Takže ještě to nevypadá. Dobře, jdeme na další. Jdeme na další rybu. Tady je koal. Nejdeš ven, že ne? Tak, pojď honem. To se musím ještě naučit pořádně, protože takhle jakoby s Hespeornisem rybařím víceméně poprvé, dá se říct. Tak. Šup. Tak hele. Co to je? To je žába. To nás moc netrápí. Co tady? Tady žádná ryba není, ne? Ne. Tak hele, na břeh nejdeš, že ne? Na břeh nejdeš. No. Ne. Hele, tady je tělíčko. Počkat. Kámo, ty mě úplně znervozníš. Pojď, jdeme sem dál. Jdeme sem dál, tady jsou ryby. Pojď. Dívej se, tady pojď na rybičky.
Už jsem to teda 100% přestal počítat, jako ty ryby, co už jsme zežrali. Ale ona si pak prostě vyleze, no, když je to jako aktuální. Hele, dobrý, tak půjdeme sem, na tuhle tu, ještě tohohle zabiji. Tak, dobrý. Tak, teď ti označím tady piranu. Ze spiorníku. Papání. Oh. Šup, dobře, tak. Zežraná, tak. Hele, jo, on vylezl a dal v obíč vajíčko. OK, takže ještě budeme chvilku rybařit. Tak, zežer to. Tak, paráda. Co tady máme dál? Tady je ryb. Tady je ryb. Hele, ten nesmí je písknout tady na to, hlavně, že jo? Tak. Šup, koel. Dal normální vejce, tak snad nám padne i to zlatý ještě. Tak, zežer ho. Zežer ho pěkně. Tak, honem. Šup, pod vodu. Tak. Žranej, paráda. Tak, co tady máme dál? Tady je, dívej, tady máme další, tady ho máme další rybáka. Tak šup. Jo, ty jako nepůjdeš označit, jo? Nebo jako co? Půjdeš. Šup. Hele, tady je další hnedka. Tak, jsme zpátky, menší zádrhelíček, ale nevadí. Tak, tady máme zpátky, takže další, ještě určitě vajíčko nedala, takže můžete být v klidu. Tak, šup. Zabít. Zabít. No honem, honem, honem. Zežer ho. Tak. Hele. Jo, tady toho klidně dej. Tady jich je, tady můžeme lovit. Tak snad se nám to fakt podaří, to zlatý vejce, no. Jednou se podařilo, takže snad se podaří i druhý. No, tak zežer ho. Tak, má ho. Co teď? Půjdeš ven? Nevypadá to. Nevypadá to, že by šla ven. Ukaž. Ne. Nevypadá, nevypadá, nevypadá. Dobrý, nevadí. Máme čas a máme tady hlavně jako prostor na to rybaření. Takže šup. Zabij ho. Jaj. Tak daleko ne. Tak pojď sem, pojď sem, počkat. Jo, už ho zabila. Dobrý, nevadí, to asi nezežere. Já nevím, co tam je, jo, takže bych o něm nerad přišel. Tak, hele, tady jsem ti pískl tady na toho rybáka, tak pojď tady. Pojď tady blízko mě. Tak, super. Tak, tahle ta potom nedostala ještě ani level, takže ji pak dáme do HPček. Šup. Tak, hele, co teď? Jenom budeš plavat, jo? OK, hele, dobrý. Já jsem s tím srozuměný, takže pojď, tamhle toho. Super. Brdo, tady je docela nebezpečné, jako. Teď je tady vidra ještě. Tak, půjdeme tady dál. Au. Vyžer ho. Tak, no a dívej, já ti dám tady. Tak, počkej, tohle nechci, tady. Tohle hespiorníku, pojď, pojď dát, pojď. Tak, super. Super, super. Tak, teď ho zežer a uvidíme, jestli si nepůjdeš odskočit na vajíčko. Bylo by to fajn. Tak, co, půjdeš nebo nepůjdeš? Půjdeš už si odskočit na vajíčko? Ještě to vypadá, že ne. Tak pojď sem. Tady toho dáš. Ale ne, tohle, tohle. No, co je? Proč to nejde? No, označ ho. To jsem označil tu žábu, že? Ach jo, já jsem bez staminy. A ta žába už snad nedá. Já jsem bez staminy. No jo, už se dusím, já vím.
Tak šup, rychle sem, potřeba bych, aby do mě něco hitlo. Ty vole, ta animace té vody v tom arku, no. Pojď. Ještě do mě žuchni, tak, to je on čo. Fuj. Co to po mně je, piraňa. Musíme jít pomoct tomu hespiorníkovi. Šup. Tu žábu musíme zabít tam. Jsme bez staminy. Tak. Super. Hele, krokouš. Tak, vypadá to, že Hesperornis by se tam teď měl krmit. Má tam piraně všecko. Moment, nevypadá to, že se krmí. Jdu ven, jdu pro něj. Tak hele. Co ty piraně tady? Co ty piraně? Aha, ok, pojď sem. Kde? Do říti! Kde seš? Pojď sem. Mám tě. Kde je ten managarm zase? Hele, dobrý, musíme zabít aj toho. Musíme zabít aj tohle hnusa. Myslel jsem, že to půjde... Jo. Prosím vás, můžete mi někdo říct? Já se tady nažeru něčeho. Já si tady dám prostě, můžu si klidně dát tady tohleto, tyhle ty obyčejní vejce. Můžete mě říct, kde mám managarma? Asi ne, že? Protože to prostě nikdo neví, kde je. Ach jo. Ten zas uletěl někam prostě úplně do řiti. Támhle, dívejte, kde až je. Čumíte? Vidíte to? Vidíte to, kde až je? Je to zvíře? Ach jo. Tam seš mi kámo platnej, jako, když mě tady chceš pomáhat. Tam seš mi kámo platnej. Jak mrtvý mu zimník. Tak, hele, tady jsou taky nějaký ryby. Budeme se podívat, já se hlavně podívám, jestli tady náhodou není nějaký humus. Tak. Budeme tady. Co je tady? Žába, dimetrodoní. Jo, počkej, tenhle ten jde furt po mně, jo? Jo, on jde furt po mně, koukejte. Ten má výdrž. Tak. Hele, Dimetrák je mrtvej. Tady je Baryonyx s tím, takže to tady taky pořešíme pěkně nahned všecko. S Enforcerem. Tak. Hele, tady je vidra, ta nám případně může taky vyžírat věci. Vyžírat ryby, takže tu zabijem. A jdeme tady do tohohle jezírka teďka. Farmit ryby. Ty zůstaň tady, ty blbče. Tak, šup. Jsi tady? Jo. Hele, ukáž, půjdeš na to? Kam běžíš? Ha! A máme zlatý vejce, dámy a pánové. Takže vyprdla zlatý vajíčko. Takže máme ho do videa, super, tak to mám obrovskou radost. Takže, tímhletím způsobem se vlastně dělá zlatý vejce z Hesperornise. Takže jsem strašně rád, že ho tady máme, tu samičku. Takže zlatý vajíčko máme, mám radost, prostě sice je to takový vonervy trošku, ale příště se na to připravíme trošku líp, vyčistíme si to tady, nebo se zkusím domluvit s Regulem, aby šel na ryby jinam, než budu já. A my se určitě uvidíme u dalších dílů, takže děkuji, že jste se koukali a mějte se, zatím zdarec.